Ahoj, mé jméno je Ondřej Vrabec, jsem z firmy Stoa Zahradní Minigolf a dneska bych vám rád představil novinku, hru, kterou dovážíme z Holandska a je to hra Cornhole. Hra je hodně oblíbená v Americe, tam ji najdete ve spoustě různých provedení. Ty desky, tam jsou třeba hráči nebo týmy NFL nebo NBA, tam mají desky tady v těch svých vlastních barvách, takže tam je ta hra opravdu hodně populární a já pevně věřím, že se ta hra bude líbit i vám. Hra se skládá z dřevěný hrací desky, kterou vidíte tady přede mnou. Ta je v základním dřevěným provedení, není nijak lakována, takže určitě musíte tu hru po hře vždycky uklízet, tak aby nebyla narušená povětrnostními vlivy. Součástí je dál 8 sáčků, které jsou naplněny kukuřicí. Je tam vždycky jedna barva, obsahuje 4 sáčky pro jednoho hráče. Hra je tím pádem ideální pro dva hráče nebo dva týmy. Ideální hrací plocha je tráva, dá se hrát třeba i na písku a výhoda, že to házení toho sáčku se dá použít třeba i vevnitř, to znamená, můžete hrát klidně i v hale. Hází se na vzdálenost 8 metrů, doporučuji, pokud budete hrát s dětma, tak určitě nechat tu vzdálenost kratší. Hráči se v hodech střídají a pokud pytlík zůstane na desce, tak je to za bod, tady bych měl bod, a nebo pokud se trefí přímo do té díry, tak to mají za 3 body. Tak. Máme ještě dva pytlíky, já mám zatím 2 body, červená má taky 2 body, 3-2, můžou se ty pytlíky vzájemně i srazit klidně, vůbec to nevadí, je to součástí taktiky. Tak, tady to kolo by skončilo 3-2. Stav je 3-2 pro modrý a hraje se celkem do 21 bodů. Důležité je, že musíte ty body hodit přesně. Pokud totiž přehodíte, tak se vracíte zpátky na 15. Pokud trefím desku, mám to za bod, pokud se trefím přímo do díry, mám to za 3 body. A pokusím se i taktizovat, takže můžu vyrazit ideálně tady ten červený. Vyrazit, bohužel. Je tam perfektní, takže to je 2 body plus 5, takže stav je 8-4. Tak já doufám, že se vám představení hry Cornhole líbilo a budu se s váma těšit u dalšího videa. Na viděnou. Moc krát díky za pozornost a ahoj.